prostě tečka, přesto nejde vlak. Dobrá. Pojď kousle. Kafe, let's go. Maši! Kámo, to není možná, vole. Nějakej show. Jedna špatná mapa, tam je jedna. Ano. Kafe nejlepší mapa. Romane. Jaj. Kafičko, vole, mám bude kafe. Tak teď to bude, já jsem, vlastně, no tak Xbox, PlayStation, prostě konzolisti, to... Mluvíš tady za všechny konzolisty, tak je to správně. Ty piče, jak si to vidím, jak si to vidím, jak si to vidím, pod tohle do toho videa, update video. Chudák na Xboxu. Budeme každá poštít ban? Oj. Rok později, vole, matý content, vole, PS5, ty vole, ne, rozbil se mi, vole. Rozbil se mi počítač, nemám na nové, musím hrát na PlayStation. Hrál na páčkách, vole. Ale jakože víš, že prostě... Ještě radši, já nevím, utrh péro, vole, než jít a musím pát. Říct, vole, je to daleko lepší. Ty krá. Je to daleko lepší Tak to asi neřeknu. Pak se podíváš jako? Na Matyho tracker, vole, zjistíš, že hraje Fenrira, vole, 80% času, vole, je to main postava, vole. Ne, že hraje Clashku a Montyho na těch páčkách. Ublížený yes. Konzolisti jsou děcka s Xim a Kronusem, to ani nevím, co je, čověče, bez toho nehytnou ani platinu, ty kráv. Pěkně, no, pěkně, tak se mi to líbí. Dej mu to admina, nebo moderátora. Jo. Cože? Poky, prosím tě, přiznej se, že jsi vytvořený druhý Matyho účet a... Ty koko, ten drobu. Nevím, protože to smurf. Nejsou operátoři, nejsou peníze. Teď jsem mnohem klidnější, jo, kámo. Jo, to nevydělává, viď, mi to bude jasný. Takovýhle názor. No, píčo, jak to Matyho hřeje na srdíčku. To mě úplně no, i na péru, vole. Ty píče. Tak, Maty, když řekne, vole, takhle jsem vypadal, než jsem přešel, vole, na Rainbow Six Siege PS5. Ty píčo, asi nás. A Xim je ke konzoli na myš a klávesnice a Kronus je na aim, střílíš bez recoilu, ty kráv, aha, takže, no jasně. Kde si to dá stáhnout, prosím tě? Ty koko, ty nás? Vargič by věděl. Ty vole. Co? Ty, tady Baron nedostal dlouho čočku, Vargiče zbezím, vol. Jo? Počkej. Jak ti to jako přijde, jakože to je pomalejší na konzoli nebo na PC rychlejší? Kdo byl v miningu spawn pickoval. Okay. Bude na redech, pacha. Co jít třeba jako všichni konečně na tu střechu a začít pušovat ten... Ticho, teď jsem? Daleko. Maj miru? Ať maj. Ne, mira má 99,9. Je ve freezeru. Čeho? Hápek, je ve freezeru, je ve freezeru ta čupka. Mají otevřeno do bathroom, mají tam Mira window. Ty boky report, ty pičo, jak kde bomby vole. Hážu. Je koktejl, jeden za Mira, to se. Top whitey. Za Miru, no koktejl. Macha na tu bathroomu, tam byla Mira, jo, předtím. Koukněte někdo tu bathroomu, Romane, koukni tu bathroomu. Nemám do nás to rad. Pixel je čistý, bathroom je velu. Je za stěnou, je za stěnou na pinu. Dva koktejl, podle mě. Jsem si žil správně. Nice! Ta Mira je furt... Buffroom a Mira. Vám. Je v rohu! Ne, vole! Kamo, i kok na klousy je v té malé místnosti, jakoby jak přebíháš mezi freezerem a tím a tou kuchyňkou. Nice! Ulol! Tak asi Mira window. No někde u koktejlu. Koktejl. Asi ho. Dra heaven. Nice. Nice. Hled malejší zdronování a prostě se s tím všichni serou na konzolích většinou. No, my jsme, vole, kabrňáci, že jo. Co? Potom vidíš, tady vole, se nedronuje. Potom vidíš gameplay, vole, jak ti vychází totální bullshit, vole, věci, které ti na komplu nikdy nevídou, vole. Yes, tady se nedronuje, no, to je pravda. A tak na kompu to vyjde taky, ale jenom třeba v Americe. Ne, no má, yes. Málo kdy, kámo. Kompl no, je daleko rychlejší. Kde jsou? Bože. Asi píče? Again. Ale, kolik má... Jakoby Xbox FPS maximálně a třeba PS5, to je taky 60, ne? 60, ne, myslím ještě furt. Do PS4, já mám tu slimku, tam je 30, tam jsem v píči, vole. Tam jako... Jak chtěl ušetřit, tam má 30 FPS. Tenkrát stala, vole, 12 000. To je vůl. To moc neušetřil, vole. Kupoval.
Ty jsem chtěl PlayStation. Kolik stála v obič? Cože, kolik co? Stál obič. Ty chtěl z PlayStation? Ty 15, jako... no. Tenkrát. Čtyřka, no. Ale já si budu kupovat tu pětku asi, jako to jako jo. A kam někdy spám pík? Tak si počkej na pročko, ne? Asi jo, asi jo. Ale zatím jako možná... Ty kriple, no, máš tohle vybíhačky, zmrde. Oh. To já spíčil, taky vyběh. Odkaď, co to bylo? Training, vole. Mining. Look, nebo dok, co nám mining? Mining, nevím. Rimming? ne, už ne. Ten už ne? Hlubada. Ten už ne, Počkejte. Jak už ne? Nekomentuj. Ne, palety. Zase freezer. Počkej, jdu rozjebat večer, ne? Pukneš mi, barone, ty palety jenom. Máš tady frostu, prostřepa. Ale můžu jít nahoru po schodech, mě to... Já děkuju, je na paletách furt. Minus. Pěkně. Jestli jenom můžu jet? Koktejl jeden. Freezer. Maty, co to bylo? Nevím, mám strach, nebudem se ho použít. Ještě chybí tyhle ten bar s tlumičem. Někdo? Ve freezeru je Miro. Pravá nebo levá? Přijím úplně ve freezeru. Kurva! Nebo? Chybneš Vajtu, no, Vajty! Vajty a freezer! Máte úplně nic se. Ten hra? Vletím default, vletím default. Já nevím, kde je ta Mira. Asi freezer furt. Nebo koktejl, něco, já nevím. Ona je na redech, vole, teda to... Ne, jo, koktejl. Ty pičele, že ona mě utekla o jedné dveře vedle, tak ti mrdá, vole. Já jsem celou dobu spotovaný na kameře a nevím o ní. Aspoň je plentlý, vole. Yes. Koktejl. Proběhla. Zaráno pistolí. Rotace. Je in freezer? Freezer. Ne, ona půjde. Jsem měl mít někde... cigáru. Jak tam robila? Konečně, vole. No, ona je nějaká rychlá, vole. Kam ale... Ne, ona proběhla, já jsem tam ničil tu... to okno, co tam měla udělaný na... Jo, měla, jasně, jo, určitě. Určitě. Tak určitě. Ani jedu do parka s tlumičem. Čo, ale já jsem čekal, že ta svině utekla právě nějak do pijána, jak se plentilo a pičo, ona stojí celou dobu půl metra ode mě. Bo. Kamu, já jsem ji tam pušnul, ale nešlo nic, no, byl jsem pomalej. Co? No, chybí ti konzole, no asi. Jo. Asi jo. Tak pojď, Maty, až to bude 3-0, tak zapojíš ovladač. Ty pičo. Maty by zapadl na konzole. Ale dali by mi za to ban? Ne, jině mousetrap dostaneš. Jo. To je všechno. Ne? Nevím. Co dostane? Já nevím. Kokos, já nevím, jestli, pokud jsi na PC a máš konzury, dostaneš mousetrap dostaneš. Okej, okay, tady hodil pípák, vole, bacha. Jakože když na PCčku si vezmeš ovladač, nebo? Asi jo, já nevím. Nebo naopak, já to nevím, co to mají přesně. Taky bude to je horší, na, ne? Na konzoli klávesnice a myš, tak dostaneš mousetrap. Tak já myslím, že na počítači je to jako, že to je, že se degraduje, že jo, tak to by neměl být. Na PCčku je to jedno, no. Ale měl bys za to dostat ban, prostě já takové teammatey nechci. Yes. No, promiň, nechceš, no, vole, já si to tak teda jsou jako... Aruny, pičela. Bude skákaní, no. Jak půjdeme? Ready. Šla nahoru na ready, Aruny. Okay. Ty zmrde, je v kitchenu za stolíkem. Mining, šel. To mu neviděl. Furt někde mining. Mají vidžel někde, asi piano vidžel. Koukám ti, Romane, nech mi tam klidně toho drona, já těho koukám. Jo? Jde furt ten vigil, no, nevidím jenom jakoby... Kam on je nahoře, v cigáru? B-bomb? Asi. No, nechám tam. Když je na kitchen double doory.
Ne, já jsem netrefil, kámo. UB bomby, jo? Jakoby za to, za, jak máš bridge, tak on bude koukat směrem ten bridge. Freezer window. Pravá strana byl. Tam. Podělaný, podělaný píka. Bajty zničil drona. Já vypadá Bakery. Bakery máme zakaslovaný. Buď nevím, jestli to bylo Romane ze Sightless. Jeden nebo to v rady. No, Bakery asi nikdo. Budu půjdu, rady puše. Rady. Kurva, já jsem pozdě. Jsme small Bakery. Na rotač se, ho budeš mít před sebou, pak. Nice. Čo, já bude, jsem ti to kolno pozdě, sorry. Ne, jsou kokot. Jeden byl kitchen dory. No jo, bude, jo. Furt kitchen dory, tam chodí smoke. Když půjdou do toho small bakery, my tam vidíme. Na těch kitchen doorech tam prostě píkuje občas. Peak window. Teď píkuje. Uf. To je zmrt. Ty pičo, to se nedá. Já jsem čekal, že bude ready. A... ty vole, on random vyleze a pustí prefire do head levelu a já dostanu, tak to ti mrdá. Já půjdu to kasovka, ale potom jde teď. Anti. Ale dobré, ale... na kafečku mít 2-1 atak, já jsem spokojený. To je jako dobrý, no. Ale ne, přečinu a mít atak. Mě se jde pičo pojebanej Legion, vole, posral. Random střelí head level, vole, a trefí hlavu. Ale jo. Ale ne. Ale jo, mi se 5 HP. Já nemám ani Oryxe. Teď uvidíme, mi, jak nepůjde piano, kámo. Já nemám nic. Fuck. Jsi chudej, ty vole. Já jsem žebrák. Ani ten YouTube nevydělává už, jak si dá. Never dance before. Sherry, sherry lady. To je song úplně do Českolipského předměstí, ty vole. Sherry, sherry lady? Sherry, sherry lady, no. Jak vole? No, prostě Sherry Sherry Lady. Sherry Sherry Lady. Ty tam divný ve který pě, vole. My tady hulíme, no. Kámo, týpek. My tam hulíte podle mě, jakoby. Na Instagramu, já nevím kolik může být týpkovi, tak 16-17. A prej. Nebo Escobar jsem říkal, kdyby se jmenoval mohl dát ten kartol. Prostě Escobar, to pěkný. Yes. Escobar. Že mám mě někdo hodil před barák koťata, tak si vzali jedno. A jedno udali ještě. Nebo byli půj kočky, a... vole. No nic, no, tak já odcházím. No tady já končím, balíme to. Odkáď? Já jsem dělal spam pík, tak mi nevyšel. Ten se slaňuje za tebou, máte na tom okně. Aha. Já se budu koukat na kamerách, ty vole, vlastně. Musím dopít kávě ještě. Pán má kávičku. A my nemáme, tým ferový. Nám nedá. Násy, vole. Ve stylu. Káme se ve stylu. Jo, něco hostí. Budu... Yeah. A hovnu dostanem. New hedge. Doppel new hedge. New hedge. Cigar. Cítím do rána. Dobra. Kamo, to není možný. Není možný, prostě to jsem nevrobil. Red starry na hedge. New hedge, Jana furt. Okay. Drono je? Drono je. Sherry, sherry lady. Píkuje? Je tam ještě, jo, píkuje, no. Píkuje piano? Jeden je Skylight. Nepinguji červeně, ježiši, mané, ty krtene. Budu! Leží. Mám, on je debil, on ani nevíde defaultka. On kam ani nevíde defaultka, ten postižený. On, proč on neví, vole? Pan bug. On bacha na yellow, jo? Teda na whitey. No, k tobě baro na čumi. Okay. No, fejkuje. Uf, yeah. Nice. Aha. Dropl, new hatch. Ne, hrač tady. Ne, hrač tady, okej. Okay. Drone někdo? Jeden je bottom, ready. Dává si tam asi claymoreu. Jo, nevybíhejte ty ready. Bude in, dva freshe, tam jsou. Freshe. Má je to redpingujte, serte na ně na krtény. Jsou tam všichni! Jeden je small bar, druhý už je cigár. New hedge, pacha. New hedge, Eška. Píkuje piano.
Já úplně nemůžu píkovat, já tady prostě budu čekat. Já tě budu flery... Frosta někde. ...pingovat. A v cigáru jeden. To je cigáru balkony? Píkuje tebe, barone? V reliku, je na stage, jo? Jde in, barone? Je injur. Nice. Nazare, reliku, jak se vede. Dobrá hra tohle. Je ready, top ready, nice. Nice. 3-1, to ti rychlej defend a končíme. Zapínáme pasy. Ne. Co ne? Jak dlouho ti trvalo naučit se mapy? Proč už končíme? Já se je furt učím. To se učíš furt. No, Maty, jak dlouho ti trvalo se naučit Emerald Plane jako? Tyhle, tam bym jedinej kol a to je zmiozel starý, co jsem si vymyslel. Jak dlouho mu to trvalo, stačí se podívat na ten link, víš, vole. Jde to od středy doma ze špitálu po 2měsíční dovolené. Ty krávo, co jsi dělal? What the fuck? Padl, vole. Dovolenkoval. Potkal, vole, emeraldy mapu, tak... Hele, Saláme, asi... To se nedivím, to chápu. Koukni prostě na nějaký... videjka třeba i od Barona, ty tam budeš mít začít spoustu. Já nemám mapy zatím. Aha, já taky ne, tak jsme všichni, ty vole, vidíš? No, tak koupen, musíme začít. Vole. No? Musíme začít, Matej. Že to je, kamo, to je série na 30 hodin, jako. Budeme jak Gamer Ament, jeden na jeden kanál, druhý na druhý kanál a pojedeš vlastně. Dáme... Tam rozděláme to na patro, že první patro dáme ke mně, druhé patro k tobě. Yes. A třetí patro oší. Třetí patro není, to je smula. A počkej, ale tady zrovna jo? Tak třetí patro dáme k Detainovi. Yes, ty vole. Asi. Ty vole. Detain to vezme. Mapy jsou tady jedny z těch těžších, no, jako se na, nebo jako těžších prostě. To jak musí hrát, no. Mě třeba pomohlo se dívat na... Různé youtubery. Matej, i sport ani na. Ne. Tomu já nerozumím. Jo, že to je, vole. Tam můj mozek nemozkuje. Já jsem, jo. Právě, oni neví vůbec, jako. Zofia je někde in, ale nevím kde. Před Bakery jeden. Jsi garáž? No. Už jde, už pušou ty. Bakery, vole. Stromeček, co? Stromeček, no, že tam někdo je, že? U stromečku, vole. Pěkný granát, ale. No, Roman trefil úplně krásně. Romantik. Oh, kde? Co to je? Na garáži. Bo si zapli, ne? Kolo... No bar? Oši bar už? Kitchen double door na levo je. Jo, bar tady, vole, už tady. Pušuje long, tady pingu, dva tam jsou. Máme na tý small bakery. Small baker, da, baker venku. Už jeden doktor Shadwell vedl v bakery, vole, a nehýroval. Pinkoval jsem, vole. A byl se doktor? To je týmový hráč, to se poznal. Ne, to je týmový hráč, to se poznal. Čo, kamery jak víno a ten hovno. A nic. Jdem na ně. No takhle, začátkem dubna jsem zjistil, že mám trouble s plícema a vyšetření zjistilo, že mám... krvníma sraženinama prolezlá plícema, takže nejdřív jsem měsíc ležel kvůli tomu, začátkem června mi ale začalo být blbě. Nechali si mě ve špitále zase, aby zjistili, že se mi ty sraženiny vesraly i do mechanismu, jenž mi u hydrocefalu pomáhá odvádět mozkovou tekutinu z hlavy pryč. A to bylo to, co jsem teď ležel ty dva. Ty pičo! Tak to, ty krávo, tak to jsi musel být někde na jípce, ne? Nebo prostě... Ty krávo, tak to nezávidím. Já jsem byl nejvíc asi 14 dní na nemocnici a myslel jsem, že mě mrdne. A mám z toho dobrou historku, ty vole. Já jsem, zatím jsem se nemocnici úspěšně vyhnul. Pěkně, no. Jakou historku máš, máte, povídej. No já to řeknu zítra. Musíte mi to ale připomenout, protože to je nadlouho. To je fakt nadlouho. To je prostě historka, ty vole. Kdy normálně jim tam
normálně jsme byli na interně, utíkali jim tam kámové 3 ráno, jim tam utíkala, vole, typka s Alzheimerem, prostě na oddělení museli zamykat, byl tam týpek... Ježiši, má ta babička na ty, vole. Týpek s demencí tam prostě řval třeba ve 4 ráno, že, vole, chce umřít, prostě takovýhle věci, fakt jako hardcore, no, Česko je psíká na mazníce. No, udělal, má na to koune? Ty vole, co pičo? To je se dočel toho psychologa. Yes. Jako bylo to ostrý. Ale nebylo, bude mi lezora. Tak jsem tu sešel jako v cajku, jo, jako víceméně. Venku za garáži, za Sofia. To je zabí. To vyšlo jen tak, ten reinforce. Vypočítané, chápeš? Dva jdou garáž. Oni by ví, že jsou nahoře. To nebo hetka. Prostě. To je unaška. Po mně půjdou. Že mě taky ví. Dronuje si Browns, který teď kouká. Teď jde klozet drona. A viděli mě. Aaaa, on je venku. Neeeeu! Ty hovno. Mejný drona. Já jsem tam, mám dva před vle. Zjišťujou, že nikdo není za tím, za barem, půjdu Bakery. OK. Už jsou... Finka je main dory furt. Jo. Koukám to. Jo, je furt. Furt tam je. Mám někoho? Pravo. Ale ne, jak on to... Jsou Bakery, velký Bakery. Máte tam 3 kamery, tak to pinkujte. Kam jsem... Kde? Kolikou. Kde? Velký Bakery, jsem to říkal. V klidu, na lidech. Mandory. Už je vevnitř? Jo. Mám někoho? Defik je small roomka. Small Bakery. Small Bakery. Pojď. Píkuje? Nice. Pěkně. Tam jsou kamery jak víno. Jíž. Stačí kamerky a je to. A mi to bylo, vole, na poslední chvíli, kámo, ta hlava, vole. Duben byl na interním, páč to bylo, ty vole interna, to jsem si poležel, a to je nejhorší, no. Interna, tam se učit internetové věci.